Národní obrození a buditelé část čtvrtá. České národní obrození přišlo v době, kdy to již vypadlo s českým národem velmi zle. Od pobilohorské doby násilné rekatolizace. Za několik set let habsburské nadvlády postupně nastávala germanizace české společnosti. Od dob císaře Josefa, byť měl mnohdy skutečně nadčasové myšlenky a prosazoval je, ale na druhé straně zavedli jedinou úřední řeč i v českých zemích, a to Němčinu, to vypadalo, že český jazyk bude postupně zapomenut a vymizí. Naštěstí jsme zde měli venkov, kde se i přes veškerou úřední snahu udržel nejen český jazyk, ale i knihy. Mnohdy tajně uschované a psané v češtině, ale také venkovské kantory, kronikáře a písmáky, kteří s láskou a velkou horlivostí prosazovali nejen naši nádhernou češtinu, ale připomínali české slavné dějiny. Mnohdy se stávalo, že svou snahu o záchranu řeči, historie a probouzejícího se vlastenství poněkud přehnali a docházelo k pochybením omylům či přehmatům. Ale to již k takové době neodmyslitelně patří. V dnes, kdy v podstatě prožíváme další období, kdy je mrzačen strašlivým způsobem mateřský český jazyk nejen u mladší generace, která je k podobným excesům vždycky náchylnější, ale dochází k tomu i v tištěných materiálech, knihách, sdělovacích prostředcích. A řekl bych, že dokonce úmyslně a plánovitě. Lidé, kteří se tomu i dnes brání a postavili se na stranu čeství, vlastenectví a národní hrdosti, též tu a tam vypustí, nebo lépe řečeno se dopustí chyb a omylů. Je to pochopitelné a odpustitelné. Stejně tak, jako bylo kdysi odpustitelné sfalšování rukopisu Zelenhorského a Králové Dvorského, pokud ovšem falšovány skutečně byly, tak popravdě řečeno z dostupných materiálů je vcelku jasné, že rukopis Zelenohorský byl evidentně sfalšován, to prokázali i současné výzkumy, ale i u druhého rukopisu, u toho králové dvorského, si tak jist sfalšováním docela nejsem. Ale i kdyby byl i on sfalšován, stoprocentně oba dva rukopisy splnili svůj účel. A ten byl vzbudit zájem o českou minulost, obnovit hrdost na vlastní dějiny a původ a v neposlední řadě povzbudit, povzbudit veřejnost k vlastenectví a podpoře obrodného procesu tím se ti tři, kteří jsou ze zfalšování rukopisu podezřelí, velikou měrou zasloužili o povznesení českého národního obrození. A tak se na ně podívejme podrobněji. Určitě si to zaslouží. V prvé řadě to byl Václav Hanka, pravděpodobný hlavní iniciátor falzifikace rukopisů. Narodil se 10. června 1791 v Hořovicích a zemřel 12. ledna 1861 v Praze ve věku 69 let. Byl člověkem mnoha profesí. Oplýval až neskutečným množstvím vědomostí. Posudte sami. Byl českým básníkem, spisovatelem, národním buditelem, ale i jazykovědcem, slavistou, literárním historikem, knihovníkem, archivářem, kustodem historických sbírek, ale i známým publicistou, překladatelem, editorem staročeských a staroslovenských památek, byl vysokoškolským profesorem a nakonec byl s největší pravděpodobností i fantastickým falzifikátorem. To vše stihl za jeden život jeden člověk. Přitom pocházel ze skromných, a možná by bylo na místě říci, že z lidových a nuzných poměrů. Jeho otec byl řezník. Po gymnáziu odešel do Prahy na univerzitu, ale absolvoval jenom přípravku filozofie. V letech 1813 až 14 studoval ve Vídni práva, ale studia ho nebavila. A také přerušil a zabýval se žurnalistikou ve vídeňských novinách. V nich také zveřejnil i své básnické prvotiny. Tehdy byla poezie velmi ceněna, na rozdíl od dneška. Po návratu z Vídně pokračoval ve studiu na univerzitě a věnoval se literatuře. V roce 1817 vydal první ze svých svazků staroslovanských textů. Od roku 1819 pracoval ve Vlasteneckém muzeu, to je dneska Národní muzeum. Nejdříve jako úředník, později se stal kustodem numizmatické zmírky a nakonec správcem jeho literárních sbírek přitom znovu objevil dávno zapomenuté archivní materiály, které se měly dokonce jako nepotřebné a nedůležité spálit, aby nezabírali místo. Hanka tak objevil zlomek velmi staré česky psané básně Alexandrejda nebo nejstarší česky psané frašky Mastičkář. Z té zbyl tak jenom zlomek ale i mnoho dalších historicky velmi cených textů. Od roku 1848 přednášel na Pražské univerzitě jako soukromý docent v staroslověnštinu, později ruštinu, polštinu a češtinu, stejně jako literaturu všech uvedených jazyků. Jako docent na univerzitě působil Václav Hanka až do svého skonu. Zasloužil se i o reformu českého pravopisu. Přes odpor Františka Palackého prosadil změnu, která se používá dodnes. Například prosadil psaní jednoduchého V na místo dvojitého nebo koncovku ou na místo staročeského AU a další změny. Tato jeho reforma, abych byl spravedlivý, ale pocházela z pera Josefa Dobrovského, který s ní sice přišel, ale prosadit ji nedokázal. To se podařilo právě až Hankovi. Václav Hanka zemřel 12. ledna 1861 o 6. hodině večerní v Praze na dlouhodobou rakovinu žaludku. Jeho pohřbu na Vyšehradském Žbitově 15. Ledna, ledna předcházel obrovský pohřební průvod od Muzea království Českého. Krutý osud pak čekal jeho ženu Barboru. Ta se po jeho smrti dostala do obrovských finančních problémů, musela se vystěhovat z jejich bytu a byla živa z rozprodávání jeho pozůstalosti. O jejím dalším životě není nic známo. Jenom to, že manžela Václava Hanku přežila o 8 let a je pohřben vedle něho na Vyšehradě. Druhým významným člověkem, který se zřejmě podílel na falzifikaci rukopisu Zelenohorského, byl Josef Linda. Byl českým novinářem, spisovatelem, dramatikem a především vlastencem. Narodil se zřejmě v červenci roku 1789, někdy se ale uvádí také rok narození 1792 – ale jistě se neví ani jedno datum narození. Známé je přesné datum jeho úmrtí, a to 10. února 1834. Badatelé a kritici nepravosti rukopisu shledávají, že existuje spojitost Lindova a historického románu Záře nad pohanstvem s rukopisem Zelenhorským, ale dokonce i s některými epickými básněmi rukopisu Králové dvorského. Linda se narodil do chudé rodiny v nových mitrovicích u nepomuků a podle pozdějších popisů byl velmi nadaným mladíkem, jenž bez potíží vystudoval gymnázium a později též filozofii na univerzitě v Plzni. Zde byl jeho profesorem vlastenecky zaměřený pedagog a spisovatel JV Sedláček, jenž nemálo ovlivnil smýšlení i tvorbu svého velice nadaného žáka. <kly> roku 1816 dostudoval nakonec práva, <kly> složil zkoušku potřebnou pro vyučování a několikrát se marně snažil získat místo učitele na gymnáziu. Přitom se stal členem studentského vlasteneckého spolku, což Lindovi napomohlo k řadě známostí. Především, především se zde ještě z doby studia práv setkal s Václavem Hankou, náruženým vlastencem, a mezi nimi se záhy rozvinulo blízké přátelství. Společně pak navštěvovali přednášky slovanské filologie a historie již tehdy velmi známého a uznávaného Josefa Dobrovského. Společně pak psali, skládali básně a od roku 1816 pak kvůli ušetření peněz spolu i bydleli v pronájmu u Mádlů v Konvické ulici. Tam oba poznali dceru domácího Barbaru Mádlovou a oba ji svorně milovali a ucházeli se o její přízeň. Barbara si nakonec vyvolila Hanku, kterého si vzala, ale ani to přátelství Hanky s Lindou neohrozilo. Linda se s tím prostě smířil. Hankova svatba byla 11. února 1822 a téhož roku mělo dojít k unikátnímu objevu rukopisu Zelenohorského, kterým započal dvousetletý spor o pravosti rukopisů. Jenomže tento nález předcházel ještě jiný. V době, kde bydleli, Lin, by, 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 Linda údajně nalezl rukopis z 13. případně 14. století, byla to tzv. píseň Vyšehradská. Jedná se o list, popsaný po jedné straně a byl 19. řádkový. Linda jej měl údajně nalézt v deskách knihy nájemníků, který prý užívá při studiu jako podložku pod nohy. Opět naspaly spory o jeho pravosti. Linda následně přiznal, že špatně čitelná písmena ze své neznalosti obtáhl zvláštní mědnatou suspenzí. Jenomže tento Lindův nález však nezanechal ve společnosti větší odezvu, i když sám Dobrovský zpočátku zastával většinový názor, že jde skutečně o středověkou památku. Teprve později, roku 1818, po nálezu rukopisu Zelenhorského, což byla fakticky třetí nalezená takzvaná středověká památka, začal Dobrovský pochybovat o autentičnosti nalezených památek. A my již víme, že se jednalo o rukopis krále Dvorský, rukopis Zelenohorský a onu píseň Vyšehradskou. Dobrovský pak delší dobu všechny tyto nálezy zkoumal a roku 1824 je označil za falzifikáty a za autory označil právě Hanku a Lindu. Linda se poté věnoval literární a publikační činnosti, i když některé jeho prózy, jako například historickou prozu Záře nad pohanstvem nebo Václav a Boleslav, bylo poměrně dost kritizováno. Nicméně tato díla a dalšího publikace přispěly k všeobecnému povědomí národního uvědomění a pocitu vlastenectví. Lindova díla si na rozdíl od učenců a kritiků oblíbila veřejnost, především z nižších společenských vrstev, Neboť právě Josef společnost eh, rozuměla Lindovu jazyku. Josef Linda se též velmi často věnoval překladům, když se opět tvrdilo, že jeho překlady nejsou na patřičné úrovni. Například nebyly vůbec vydány jeho překlady Schillerových her či Shakespeara, u kterého by otištěny jen některé jím přeložené hry. Josef Linda trpěl dlouhodobě tuberkulózou a lešil jí pobyty na venkově. Nakonec této nemoci polodlehl 10. února 1834 v pražské nemocnici u milosrdných bratří. Pohřben byl na Olšanských zbitovech, ale jeho hrob však již v průběhu 19. století zanikl a dnes není znám jeho přesné místo. Líčení osudu dvou pravděpodobných falzifikátorů tří rukopisů spadalo do období ofenzivní fáze českého národního obrazení která probíhala v letech 1805 až 1830. Nejen zmiňovanými rukopisy, ale i divadelními hrami především Klitspery, Matěje Kopeckého, což byl principál Loutkového, tehdy na venkově i ve městech velice oblíbeného vlastnického souboru, anebo méně známého divadelního herce, dramatika, režiséra, ale i překladatele Jana Nepomuka Štěpánka. Do, povědí, do povědomí náro, národa se dostávaly myšlenky na obnovu české kultury, historie a hrdosti a toto povědomí se zásluhou generace, historiky je nazýváno generací Jungmanovou, rozšířilo vlastenectví, byť v té době ještě nikoli v masově. Vyvrcholení obrozenických snah přišlo až mezi lety 1830 až 1848. Jednalo se prakticky o vítězství českého národního obrození, které se v těchto letech stalo již celonárodním hnutím. Byla to generace Palackého a toto období je rozděleno ještě do tří částí. Zpočátku byla veřejnost ještě zpěta se silným národním obrozením, to byla ta první část. Ve druhé části, tak jak postupoval čas, nastoupil k vlastenectví navíc i romantismus. Jehož vrcholným představitelem byl Karel Hinek Mácha. Byla to doba, kdy se vlastenectví snoubilo do romantických příběhů, básní, balad, období, kdy se začalo měnit klima veřejnosti a láska již přestávala být tabuizována. Koncem uvedeného období národního obrození je označena jako třetí období. Nastala doba počátku realismu. Jehož hlavní představitelkou byla Božena Němcová jako konec národního obrození bývá uváděn rok 1848, kdy se Evropou prohnala revoluční vlna, jich se samozřejmě nevyhnula ani českým zemím. Ovšem jsou i historikové, kteří kladou konec národního obrození až do propuštění ministra Alexandra Bacha roku 1859. Konec jeho absolutismu a obnovení parlamentarismu únorovou ústavou Roku 1861, ale jak říkám, o konečné fázi národního obrození se historikové stále dohadují. A také přitom necháme, a podíváme se společně na již zmiňovaný, velmi významný rok, revoluční rok 1848, nebotiž víme, že se podstatně dotknul i naší historie a obrození. <kly> Revoluce v roce 1848 je také známá jako jaro národů a nebo rok revolucí v, re v Evropě. Byla to celá řada národních revolucí, které zasáhly celou Evropu. Období nepokojů a revolucí začalo 12. ledna 1848 na Sicílii. Téměř okamžitě se přilila do Francie a následně se revoluční vlna přelila po celé kontinentální Evropě. Vlna revolucí skončila až v srpnu 1849, kdy byla poražena poslední revoluce v Evropě, a to v Uhrách. Přestože byly revoluce ve všech zemích potlačeny, přesto v celé řadě zemí přinesly určité výhody, například zrušení roboty, velmi významný krok ve svobodě lidí, a nebo vytváření obecných samozpráv, ale i další občanské svobody a výdobytky. To vše bylo následky revolucí. Nebylo tomu jinak ani v Habsburské monarchii, tedy u nás. Podívejme se tedy, jaká byla v situace v Evropě v situace před vypuknutím vlny revolucí. Po porážce Napoleona se konal ve Vídni roku 1815 kongres, následkem něj se politické poměry do značné míry vrátily do předrevoluční doby, před napoleonské doby. A teď mám na mysli jednak dobu francouzské revoluce a za druhé i revoluce napoleonské, s následným jeho císařstvím a diktátem, vedoucím k létům válek a útlaku. Po Vídeňském kongresu se celková situace změnila a změnila se i nálada občanů, a to v podstatě radikálně. Ona totiž nejdříve vypukla takzvaná průmyslová revoluce. Tehdy se začalo zásadně měnit zemědělství, výroba, začaly vznikat manufaktury a první menší fabriky, Změnila se doprava a další hospodářské sektory. Do doby průmyslové revoluce dominovalo ve společnosti zemědělství, a je to dost podstatný fakt. Většina lidí pracovala v zemědělství. To znamenalo, že lidé byli připoutáni ke svým statkům, domkům, vesnicím, polím a podobně. Nikam necestovali. S mnoha lidmi mimo svou vlastní komunitu nehovořili a proto zůstávali v naprosté nevědomosti. Například, kdy někde v nějaké vesnici hořelo, v další vesnici se to lidé vůbec nedověděli, pokud k ním náhodou někdo z té vyhořelé vesnice nepřijel. A najednou, až neuvěřitelnou rychlostí, se objevil parní stroj. Jako houby po dešti vyrostly fabriky, dolina uhlí, vyrábělo se s novým způsobem železo, objevila se železnice a rychle ovládla země lidé najednou mohli cestovat rychle na tak velké vzdálenosti, kam by se dříve se svými koňskými povozy nikdy nedostali. Ale hlavně, lidé se začali stěhovat z vesnic do měst, kde našli ve fabrikách lehčí způsob obživy a rychle začal vznikat dělnický proletariát, zcela nový společenský jev, a nová silná skupina obyvatelstva evropských zemí. A právě v této stále početnější skupině lidí po celé Evropě se začínají ozývat hlasy požadující témata počátku francouzské revoluce. A také se objevil tisk, noviny a denní zpravodajství. A lidé začali požadovat občanskou rovnost, omezení moci panovníka ústavou. Chtějí odstranit privilegia šlechty, požadují pro sebe právní ochranu zákony, ale to ještě není všechno. Zásluhou Napoleona chtěli lidé v Evropě stále větší účast na politice. Poznali, že politika se jich bytostně dotýká a že pokud na ní nebudou mít vliv, nikdy nic nezískají. Jednotlivé vrstvy obyvatel se začaly výrazně dělit a vznikaly mezi nimi rozepře, ba co víc, začala vznikat nenávist. Napoleonské války probudily nové národní vědomí v mnoha státech Evropy, například v Německu, ale i v ostatních zemích. Začaly sílit hlasy, aby se z rozdrobeného Německa na malinké státečky, které existovaly jen proto, aby v nich mohli vládnout místní králíčci a mít se dobře, stal jeden velký a silný stát. Naprosto totéž se dělo i v Itálii, která na tom byla úplně stejně. Ale nepokoje začaly i v utlačovaném Polsku carským samoděržavým. Stejně utlačovaní byli i irové angličani, maďaři v Uhrách, Češi v Habsburské monarchii. Všude tam vznikají hnutí, které se domáhají národního sjednocení a politické samostatnost. Velmi důležitým faktorem v této turbulentní době byla kultura, vzdělávání a hlavně byl to tisk který si uvědomil svou ohromnou moc na ovlivňování veřejného mínění a nálady lidí. Byl to tehdy právě tisk, který napomohl k vytváření stereotypů národních nepřátel. A tak se i stalo, že události revolučního roku 1848 se ke svým právům přihlásilo stále početnější dělnictvo což například vedlo ve Francii k trvalému rozbití spolupráce měšťanů a dělníků, která tam panovala od doby francouzské revoluce. Nyní stálo dělnictvo nesmířitelně proti měšťanstvu, ale naprosto stejně to bylo, stejné to bylo i v dalších zemích Evropy. Domnívám se, že bychom si měli osvětlit, jak to všechno v onom roce 1848 vzniklo a kde. V lednu tohoto roku vzniklo v Palermu povstání, které krále obojí Sicílie Ferdinanda II. přimělo k přijetí ústavy. Z jeho strany to byl ústupek, ale ten sicilským radikálům nestačil. Chtěli odstanit vládu francouzských burbonů na Sicílii a proto povstali. A král Ferdinand II. toto povstání velmi krvavě potlačil pomocí armády. Tato zvěst se rychle rozšířila a vybudila i další národní radikály a vznikaly nepokoje. Proto vydal toskánský arcivévoda Leopold II. toskánský pro tuto zemi liberální ústavu. Ale ta však radikální odpůrce rakouské nadvlády neuspokojila a 22. března 1848 vypuklo další povstání v Benátkách a došlo k bojům s rakouskou armádou. Ta však pod obrovským tlátlakem kapitulovala a byla vyhlášena Benátská republika. A pak došlo k válce. Král Karel Albert Sardinský vyhlásil 23. března 1848 rakousku válku a s armádou čítající 75 tisíc mužů s podporou papežského vojska a dalších spojenců oblehl všechny rakouské pevnosti v zemi. Zpočátku měl úspěchy ale postupně ho všichni spojenci opustili a 25. července 1848 ve velké bitvě u Kustoci bitvu prohrál a definitivně jej porazila 23. března 1849 u Novary rakouská armáda pod velením polního maršála Radeckého. A tím revolta skončila a rakouské mocnářství si opět upevnilo svou nadvládu, a skončilo tak první období italské snahy o sjednocení země. Podívejme se jenom v krátkosti na tu bitvu podrobněji. Ta se konala prakticky dva dny, 22. a 23. března 1849. Na jedné straně stálo vojsko Sardinie a Piemontu, kterému ale paradoxně, a to byl problém, vedl polský generál ve službách Sardinie, vojcích Chrzanovsky. Voj, vojsko mělo 45 tisíc pěšáků, 2500 kavaleristů a 109 děl. Proti ním stálo vojsko rakouské monarchie v čele s maršálem Josefem Radeckým, které čítalo 70 tisíc pěšáků, 5 tisíc kavaleristů a 141 děl. Již z tohoto výčtu je zřejmé, zřejmé, kdo měl velkou převahu. Po bitvě měli sardinští a Piemonští 578 mrtvých, 1405 zraněných a 409 nezvěstných nebo zajatých vojáků. Rakouská strana měla 410 mrtvých, 1850 zraněných a 963 nezvěstných nebo zajatých vojáků. První den bitvy probíhal v šarvátkách jednotlivých menších oddílů. Až druhý den italští vojáci zautočili, ale byli krvavě potlačeni a poraženi. Bylo to především z důvodu špatného velení protože polský generál Chrzanovsk, Chrzavsk, Chrzanovský vůbec neuměl italsky a jednotné velení prakticky nefungovalo, protože nikdo vydávaným rozkazům v polštině z Italů nerozuměl. A tak Rakušané naopak výborně vedení maršálem Radeckým snadno Itali porazili. V důsledku této bitvy sardinský král odstoupil ve prospěch svého syna Viktora Emanuela, který se Rakousku poddal a italské povstání za samostatnost a sjednocení bylo načas poraženo a potlačeno a teprve o deset let později toto povstání úspěšně pokračovalo sardinskou válkou a slavnou bitvou u Solferína. Tím revoluční rok 1848 neskončil naopak. Povstání se přeneslo na celou Evropu. Podíváme se nyní do Francie. Tam vládl takzvaný měšťanský král Ludvík Filip Orleánský který byl posledním králem Francie. Vládl v letech 1830 až 1848. Na trůn dostal právě v roce 1830 po takzvané měšťanské revoluci. Ta vznikla, když chtěl tehdejší francouzský král Karel X. rozpustit parlament a zavést autoritativní režim. Tehdy v Paříži povstali řemesníci, dělníci a studenti, a po pouhých třech dnech obrovských střetů s policií a vojskem donutili krále k abdikaci, který posléze uprchl do Anglie. A právě tato revoluce posadila na stůl na trůn liberálně ji smýšlejícího Ludvíka Filipa Orleánského. Jenomže ten se za léta vlády stále více přikláněl ke konzervativnímu Rakousku a to se lidem valně nelíbilo. Navíc v roce 1747 byla obrovská neúroda, hlad a nastala tím pádem hospodářská krize. A tak 24. února 1848 vypukla v Paříži tzv. únorová revoluce, která předtím oblíbeného, ale teď neoblíbeného krále svrhla a vyhlásila druhou republiku. Ta první republika byla za počátku francouzské revoluce. To už jsme si ale říkali. A tato únorová a úspěšná revoluce byla rozbuškou po, pro celou řadu revolucí s podobnými cíly, například v Německu, Rakousku, Polsku, ale i v dalších zemích. Král Ludvík Filip, Filip, také abdikoval a <coughs> následoval svého předkůdce a utekl do Anglie. Vznikla jedenáctičlená rada ministrů, ale ta byla politicky velmi různorodá a rozhádaná takže jen velmi těžko hledala kompromisy. Přesto však udělala mnoho dobrého, například zrušila otroctví ve všech francouzských koloniích, zrušila trest smrti za politické činy, zavedla svobodu tisku, všeobecné volební právo a uznala právo na práci. Jenomže pak se konaly 23. dubna 1848 volby do ústavodárného schromáždění, v nich šlevice prohrála. A tak 24. června 1848 vypuklo nové dělnické povstání, a to především kvůli zrušení národních dílen, které dávaly práci nezaměstnaným. Ty zrušila okamžitě po volbách nová vláda. A ta ukázala, co je vlastně zač. Pomocí armády po těžkých bojích nakonec se to povstání potlačila přičemž padlo více než tři tisíce dělníků a dalších povstalců a dalších patnáct tisíc lidí bylo uvězněno nebo deportováno na otrockou práci v kolonii. A s francouzskou svobodou byl konec. Nový parlament si 4. listopadu odhlasoval novou ústavu a 10. prosince 1848 zvolil nikoli krále, ale prezidenta Ludvíka Napoleona, synovce Napoleona Bonaparta a ten již za tři roky si nechal udělit diktátorské pravomoci a roku 1852 se prohlásil císařem jako Napoleon III. a skončila republika. Na skutečnou svobodu si tak Francie ještě musela dlouho počkat. A teď se podívejme do Německa. I tam začala v Bádensku v březnu 1848 takzvaná březnová revoluce a velmi rychle se rozšířila po zemích německého spolku. Tento spolek, nebo též se nazýval Konfederací, byl volný politický svazek menších německých státečků v letech 1815 až 1860. Německo tudíž, stejně jako Itálie, nebylo jednotným státem. I v těchto malých státech ale vypukly revoluce, což znamenalo, že v mnoha z nich nastoupili k vládě liberálnější vlády. Říkalo se jim březnové kabinety. Byly vyhlášeny všeobecné svobodné volby do ústavodárného národního schromáždění zemí německého spolku a toto schromáždění se poté sešlo ve Frankfurtu jako tzv. frankfurtský parlament. I v německých zemích byla vyhlášena svoboda slova a tisku a zrušeno podanství. To byly pro lid dobré zprávy. Pak se ale onen parlament pustil do přípravy celoněmecké německé ústavy a tam vznikly ohromné roztržky mezi zastánci celoněmecké monarchie a radikálními republikány. Roztržky, hádání se o maličkosti, to všechno jednání protahovalo a tak po polivině roku 1848 začala revoluční vlna slávnout, prostě se unavila. Až v květnu 1849 začala kampaň za přijetí říšské ústavy. To znamenalo monarchii. Ale lidé chtěli republiku. A to vyvolalo novou vlnu bouří a povstání. Ale do července však bylo všechno tvrdě vojskem potlačeno. Celo-Německá ústava tak přijata nebyla. A zem sjednocena také nebyla. A teď si jenom naskok podívejme do Polska. I tam se rok 1848 projevil, jenomže poněkud jinak nežli v západní Evropě. Zatímco tam bylo hlavní revoluční silou dělnictvo, rolnictvo a nižší společenské vrstvy, v Polsku to bylo naopak. A ještě jedna změna vůči západní Evropě tam byla. Zatímco v západní Evropě v roce 1848 povstala velká část území příslušného státu, v Polsku to bylo pouze takzvané krakovské povstání, nebo též někdy nazývané krakovskou revolucí. Byla poměrně krátká. Vypukla 20. února a skončila 4. března, ale nikoli v revolučním v roce 1848, ale i dříve, v roce 1846. Ovšem v tento rok to již vřelo v celé Evropě. Což nakonec vyústilo v onen revoluční rok 1848. A tak se na to krakovské povstání spolu podívejme. Tehdy povstala vyšší vrstva polské společnosti, ale se říci, že nejvyšší proti rakovské nervládě, Přičemž polští nevolníci a chudé vrstvy se většinou připojili na stranu Rakušanů. Povstalci požadovali, kromě národních požadovků, tedy samostatné celé Polsko, i reformy inspirované právě francouzskou revolucí, především zrušení nevolnictví a zavedení všeobecného volebního práva. V čele povstání stála tzv. Národní vláda republiky Polské. V jejím čele stál Jan Tysovsky a dalším z významných vůdců revoluce byl i známý levicový literát, který se později prosavil v bojích, při kterých také padl a tím byl Edward Dembovsky. Povstalci povstavili armádu, neboť věděli, že rakouské mocnářství proti ním vojensky vytáhne. A právě to se, přesně to se stalo. V čele rakouské armády stal generál Ludwig von Benedek. Strhlo se několik bitev, ale spíše to byly remízy, dalo by se dnešním slovníkem říci. Pak ale přišla rozhodující velká bita 26. února 1846 u vesnice Kdov a povstalci v ní byli krutě rozprášeni. A jelikož tehdy bylo Polsko rozděleno mezi dvě velmoci, tedy Rakousko a Rusko, vytáhlo proti povstalcům i ruské vojsko, které v podstatě bez větších problémů 3. března obsadilo Krakov a o den později do něj vtáhlo i rakouské vojsko Benedeka. A tím bylo celé povstání krakovské potlačeno. A však k polskému chudému lidu tak nekřivděl. Musím říci, že po potlačení povstání vyššího stavu a šlechty vypukla další vzpoura, a to selského lidu. Ale nikoli proti státnímu útvaru, tedy ovládání Polska dvěmi velmoce, dvěma velmocemi, nýbrž proti statkářům, a to jak rakouským, ruským, ale také domácím polským. Toto povstání je také známé jako Haličská řeš, neboť při němž bylo povražděno asi tisíc šlechticů a vzbouřenci zničili kolem pětiset panských domů, spíše z velkých panských sídel a statků. Proti zbořeným sedlákům předážně se jednalo, převážně se jednalo o nevolníky těchto panských utlačovatelů, opět vyrazilo vojsko obou okupanských zemí a v spouru krvavě potlačilo. Obě povstání však nepřinesla nic pozitivního, spíše naopak kde 16. listopadu 1846 byla podepsána smlouva mezi Ruskem a Rakouskem, již se rušil statut města Krakov jako svobodného města a celý krakovský region byl připojen k Habsburky ovládanému království Haličskému. Přitom šlo o velmi vážné porušení dohod Vídeňského kongresu z roku 1815, tedy po porážce Napoleona Bonaparta o novém rozdělení Evropy, což vyvolalo na poli evropské politiky poměrně velké napětí. Habsburkové na takto anektovaném území vytvořili vévodství, velkovévodství krakovské. V jeho čele stálo všem zase Habsburg a další Poláci Habsburgům zcela oddaní. A toto velkovévodství pak přetrvávalo až do roku 1918, tedy do konce první světové války, Kdy došlo k rozpadu jak Habsburské, tak i carské ruské monarchie. A teprve nyní se dostávám k nám domů. Přesněji řečeno, do Rakouského císařství. Jeho součástí byly i země někdejší koruny České. Revoluce v Rakouském císařství probíhala v různých částech země od roku 1848 do roku 1849. Pramenila jednak z nespokojenosti s praktikami feudalismu, a s metrnechovým, absolutismem, přičemž nemalý podnět vedoucí k vlně revolucí v rakouském císařství představoval počáteční úspěch zahraničních revolucí v roce 1848. Všechno to začalo v březnu roku 1848 ve Vídni, ale zároveň v Uhrách. Toto povstání měla za výsledek, že císař Ferdinand I. byl donucen propustit nenáviděného Metternicha, a musel zrušit do té doby naprostou cenzuru. Zároveň, aby uklidnil obě rebelující země, slíbil vydat i novou ústavu. Takzvaná Dubnová ústava však byla až na pár malých výjimek naprosto stejná jako ta předešlá, což vyvolalo u vídeňských liberálů takovou nechoť a zlost, že opět v květnu povstali. A povstání bylo tak razantní, že dokonce císař s celým svým dvorem byl nucen z Vídně narychlo utéci do Innsbrucku. V červnu roku 1848 došlo k velkým nepokojům i v Praze, kde je však tvrdě potračil generál Windischgrätz a jeho vojsko, ale o tom budu později hovořit občírněji. Současně vojska pot, pot, potlačovala revoltu i v Uhrách, což vyvolalo v říjnu 1848 ve Vídni již třetí revoluci. I zde však zasáhlo Windischgrätzovo vojsko, a stejně jako v Praze to vojáci provedli neobyčejně krutě. Na trůn pak nastoupil nový císař František Josef I a ten v březnu 1849 s pomocí vojska rozpustil řízký sněm v Kroměříži a vyhlásil oktrojovanou březnovou ústavu. Co to vlastně znamená ta termín oktrojovaná ústava, ptáte se možná? Je to ústava, kterou vydává o své vlastní vůli panovník aniž by se na jejím znění podílel při tvorbě a hlavně ji odsouhlasil i parlament. Je to v podstatě panovnický diktát. Naštěstí tato ústava nikdy nenabila účinnosti a formálně byla 31. prosince 1851 zrušena takzvanými Silvestrovskými patenty. Ty byly legálními základy rakouského neoabsolutismu, Jednalo se o soubory dvou patentů a jednoho kabinetního listu z 31. prosince 1851, jimiž císař František Josef I odvolával oficiálně oktrojovanou ústavu z roku 1849, přičem v patentech zachoval mimo jiné i zrušení roboty, které si revoluce vydobila, a tento patent byl podepsán 7. září roku 1848. Patenty a v 51. roce 1851 tu oktrojovanou ústavu odvolal. Patenty rovněž potvrzovaly výdobytky revoluce z roku 1848, tedy občanskou rovnost před zákonem, zrušení poddanství, ochranu náboženství a stanovovaly politicko-správní struktury monarchie. Jimi byl tak položen základ, jak už jsem říkal, absolutistické vlády, protože toto vše, co vypadá jako demokratické, tak bylo řízeno z míst úřadů. Jsme stále v Rakousku, Uhersku, nebo spíše v Rakousku jenom. To ještě nebylo. Ale nyní se vrátím trochu zpět v čase. V době, kdy císař František Josef I. rozpustil říjský sněm v Kroměříži, byli tam i velmi silně zastoupeni uherskí poslanci vůbec Uhersko mělo pod v rakouskou monarchií velmi silnou pozici. A navíc, když vyhlásil onu okstrojovanou a v podstatě nesmyslnou a podižující ústavu, vyvolalo to okamžitě 7. března 1848 povstání za nezávislost Uher. V té době, znova opaky Uhry byly plně pod nadvládou rakouského císaře. A císař do Uher poslal s vojskem svého generála Vindyš Gréce, Došlo k bitvě s armádou uherských revolučních sil, doplněných významnou silou polských dobrovolníků, neboť i pro Poláky byla rakouská monarchie tenem foku. Ta bitva se konala 10. dubna a rakouský generál a jeho vojsko bylo poraženo a muselo urychleně ustoupit. Hned na to, přesně 14. dubna 1848, byla vyhlášena nezávislá Maďarská republika s košutem jako řížským správcem, ale s diktátorskými pravomocemi. Ostatní státy Evropy však tuto republiku neuznali, a to včetně carského Ruska, které mělo také zálusk na některá maďarská území, a byla to právě ruská armáda, která byla hlavní silou v bitvě, a byly tam i rakušané samozřejmě, která se strhla v srpnu roku 1849, a tato spojená vojska porazila armádu maďarských a polských dobrovolníků. Pak se tyto armády spojily a vrhly se na dobývání maďarských pevností a poslední z nich, se nachá... které byly obsazeny těmi republikány, a poslední z nich se nacházela v Komárně. Ta byla dobyta 3. října 1849 a hned na to 6. října, to je za tři dny, byl popraven ve Vídni bývalý premiér Maďarské republiky Batyány Baťá, a byl to konec Maďarské republiky. Nicméně i v Uhersku císař ústavu v roce 1851 odvolal, i když v platnosti zůstaly některé výdobytky revoluce, ostatně jako téměř ve všech zemích. Zejména zůstalo v platnosti zrušení poddanství a zřízení obecních samozpráv. Tak i v Uhrách nastala éra rakouského neoabsolutismu. V Čechách, tehdy se skutečně národní obrození, hrdost a vlastenectví dělo převážně v českých zemích, i když ani Moravě se nevyhnulo. Jakmile vypukly ještě před jarem roku 1848 nepokoje, bouře a revolty, zásluhou již tehdejšího tisku se o těchto záležitostech brzy dozvěděla celá Evropa. Jelikož si vlastenci čeští a národovci určitě říkali při čtení těchto, byť do valné míry, cenzurovaných novin, že když to jde jinde, mohlo by to jít i u nás. Ne 11. března 1848 se konalo schromáždění ve svatováclavských lázních. Ty se tehdy nalézali na novém městě Pražském a podle legendy tudy jel na jedné ze svých projíždek kníže Václav, to ještě nebyl svatý, a spatřil vzácného bílého jelena. Ten rozryl před očima knížata zemi a vytrskl pramen vody. Kníže ji prý ochutnal, moc mu chutnala a tak se rozhodl zde nechat vystavět studánku, aby dobrá voda mohla pomoci odřízně i prostému lidu v okolí po čtyřestech letech na stejném místě nechal postavit lázně císař Karel IV. Ovšem popravdě řečeno, archeologicky a historicky doložená první stavba na tomto místě je až empírová budova svatováclavských lázní z roku 1839. A právě tam se konalo onoho 11. března schromáždění tehdejších národovců a ze svého jednání vytiskli zprávu, kde požadovali mnohem větší nezávislost na Habsburské monarchii, svobodu slova a tisku. V Praze pak vypukly nepokoje. Tímto prohlášením z března 1848 se Praha a tím pádem i celé Čechy připojili k širokému revolučnímu proudu v celé Evropě. Konečně, jak jsem mi říkal. V té době se ale česká politika rozštěpila. Snad je to charakteristický znak pro českou politiku všech dob, která trvá dodnes, tedy ono rozštěpení. Aby nedošlo k milce. Jeden proud byl liberální, ten vyznával Palacký, Havlíček Borovský a několik dalších osobností. Na druhé straně se vyprofiloval radikálně demokratický proud, jehož hlavními představiteli byli Sabina, Jevé Frič a další osobnosti. V první fázi převládal umírněný názor liberálů. Ten upřednostňoval konstruktivní a opatrné kroky. Ustanovili 11. března původně svatováclavský výbor, vedený představiteli liberálního měšťanstva a inteligence, a ten se stal tehdy vůči silou českého vlasteneckého hnutí. S tím se ale nehodlili smířit radikálové, kteří si vymohli, aby i oni, tedy radikální demokraté, byli členy onoho výboru. Ten pak byl v dubnu roku 1848 rozšířen na stočlený orgán, který se přejmenoval na Národní výbor a stal se brzy uznávanou politickou institucí. Po porážce Pražského červnového povstání v jeho ščele radikální demokraté stály byl Národní výbor 26. června 1848 policejně rozpuštěn. A nyní se podívám na ono Pražské povstání podrobněji, nebo se stalo významným milníkem v boji Čechů za vlastní národní identitu? Pražské červené povstání, někdy se označovalo i jako svatodušní bouře, bylo ozbrojeným střetem ve dnech 12. až 17. června 1848 v Praze, kterým vyvrcholil revoluční proces v českých zemích. Povstání však bylo spontánní a nepřipravenou spourou, což znamená, že bylo živelné, bez jednotného velení, a tak není divu, že bylo velmi brze potlačeno vojské. Po při pražském povstání v roce 1848 zahynulo asi 57 osl, osob. Co však předcházelo? Kromě ustanovení Národního výboru, který ležel policejním složkám a císařským úřadům pořádně v žaludku, to bylo palackého psaní do Frankfurtu. Tento spisek byl otištěn 11. dubna, následovalo založení dalšího ryze vlasteneckého spolku Lípa Česká, který zásadně odmítal Habsburskou nadvládu. Ten byl založen 30. dubna. A na jeho poput, tedy toho spolku Lípa, Česká, byl svolán slovanský sjezd, který se konal ve dnech 2. až 12. června v Praze. Tento sjezd se snažil sjednotit všechny Slovany žijící v rakouské monarchii. Je zajímavé, že pořádání takové akce muselo být nejdříve schváleno nejvyššími úřady ve Vídni, což se za pomoci lva Tůna, který tuto myšlenku podporoval, stalo. Pak se dne 30. dubna ustanovil přípravný výbor sjezdu, jehož předsedou se stal ale šlechtic, byl to česko-rakouský šlechtic Josef Matyáš Tůn. Přípravný výbor chtěl pojmout sjezd jako všeslovanský, to vehementně prosazoval například slovenský člen výboru Ludovič Tůr. Ale nakonec byla prosazena mírnější forma a to koncepce australov, slavismu co to vlastně byl ten austroslavismus. Byla to koncepce větších práv slovanských, ovšem při setrvání v Habsburské monarchii, tedy něco, co mohlo být vládou a dvorem akceptováno. Bylo tež rozhodnuto, že slované mimo Habsburskou monarchii se mohou sjezdu sice účastnit, ovšem jenom jako hosté. A proto byly vytvořeny tři sekce. První byla Česko-Moravsko-Slesko-Slovenská sekce, vidíte, již tehdy si prosazovali slované, aby v sekci byly pojmenovány všechny země někdejší koruny české, takže dnes, kdy je tomu naprosto stejně, nevymysleli obyvatelé prosazující lokál patriotismus vůbec nic nového. Druhou sekcí byla sekce Jihoslovanská, která zahrnovala všechny národy Slovanů na Balkáně. A třetí sekcí byla sekce Polsko-Rusínská. měl na projednání čtyři hlavní body. Za prvé, Vytvoření spolku, spolku rakouských slovanů, za druhé vztah ke slovanům mimo Rakousko, za třetí vztah k neslovanským národům v rakouských zemích a konečně za čtvrté vztah rakouských slovanů k neslovanským národům mimo Rakousko, zejména v Německu. Během 15. se do Prahy delegáti, delegáti všemi národními sněmi s tehdejších národních hnutí. Byly nominované a bylo hodně tak například ten mezi Jihosloveny se zapsal do seznamu přes 40 lidí a jejich počet nakonec ještě vzrostl. Samozřejmě, že nejpočetnější byla sekce Československá, zastupovali ji 237 delegátů. Vůbec tento slovanský sjezd vzbudil mezi všemi slovanskými národy neobyčejný zájem, že tehdy bylo slovanstvo nejvíce utiskovanými národnostmi v Evropě. Sjezd byl zahájen na Žofíně 2. června 1848, a zahájení sjezdu zakončil svou řeší šafařík, který, který vyjádřil lojalitu k vládnoucí dynastii. Jak jinak? Pokud by to totiž neudělal, rakouská tajná policie by sjezd s největší pravděpodobností okamžitě zrušila. Tak to jej ponechala v běhu. I kvůli tomu byly základními ideemi panslavismus. Ten byl důležitý, ale také austra, austroslavismus což byla zřejmě úlitba mocným tehdejšího státního zřízení. Je však ale docela pravděpodobné, že část delegátů austroslavismus skutečně považovala za výhodný. Bylo to zřejmě i z volby předsedy sjezdu, kterým se nakonec stal František Palacký, který propagoval austroslavismus jako účinnou obranu proti pangenem germanismu, který tehdy nastupoval v Evropě. Účastníkem sjezdu byl také Michail Aleksandrovič Bakunin, který byl představitelem ruských revolucionářů a byl i hlavním ideologem národnických anarchistů. Národnických anarch... Sjezd však provázela již tradiční nejednotnost jednotlivých slovanských národů. Snad to je v genech zakořeněný rys slovanských národů, který můžeme pozorovat i dnes. Přes všechny rozpory, kdy mnohdy docházelo k ostrým slovním střetům jednotlivých delegátů, se sjezd dohodl a odsouhlasil tzv. manifest sjezdu slovanského k národům evropským, jehož hlavní myšlenkou bylo právo na sebeurčení národů. Tento manifest dále požadoval rovnost a spravedlivost pro Slovany a odsuzoval rozdělení Polska. Manifest byl ale také jediným dokumentem, který si schválil. Na dalších návrzích se delegáti už neschodli neodhlasovali je a tak ani nevznikli. Na uskutečnění alespoň toho jediného přijatého manifestu měl velkou zásluhu všemi uznávaný Karel Havlíček Borovský. A nyní se podívám na to, co schváleno nebylo a poslujte sami, co bylo a nebylo až tak důležité. Nicméně se účastníci sjezdu nedohodli a tak ze všeho nic nebylo, jen se nekonečně a zbytečně dlouho řečnilo. Měl být vydán i soupis požadavků k císaři, podle návrhu měla být monarchie přeměněna na federaci, kde budou mít slovanské národy rovnoprávnost s Němci a Maďary, dále Rusíni a Slováci požadovali uznání toho, že jsou také samostatnými národy. Co z toho všeho ale vzešlo? Tak to si povíme opět až příští týden ve stejnou dobu.